Pojď. Připrav se, pojď. Připrav se, pojď. Moc si to narazuješ. Ano. Připrav se, Achime, pojď. Pusť si to na nohu, nenadhazuj. Připrav se, pojď. Dobrý docela. Hezky. Připrav se, pojď. Dobrý, připrav se, pojď. Dobrý, jsi to pustil na ponožku. Tak pojď ještě, Prokope, pojď. Trošku daleko jsi to pustil. Tak Áňo, po kolikátý tu máš? Po čtvrtý teď? Po čtvrtý, tak pojď, pojď. Hezky. Možná trochu na špičku jsi to pustila. Připrav se. Pojď. Pojď tak ještě, Jáchyme, pojď. Tak naposled ještě, Jáchyme, pojď. Jášo, naposled. Pojď, Krištofe. S obou rukou si to pouštěj. Pojď, Jáchyme, šlo ti to hezky, tak pojď. S obou rukou to pust. Výborný. Tak,